Od vlády jsme dostali za úkol zajistit základní školu pro děti od 3 do 10 let, pro záchranné sbory, pracovníky fakultní nemocnice, sociální služby. My jsme určili, že touto školou od středy bude základní škola Kočárova a zajistíme zde péči o děti od 6 hodin ráno do 6 hodin večer.